Ty krávo. Já nevím, ty dva balíky jo, ale ten jeden aby nesvíc. Tak se řítne no, co? Ho seberou ne. Jedem safari. Ahoj. Hej. Tam povezem 22. To neboj, oni by to tam vyživkovali radši. Tak to počítá, kdyby to střelo za 300, jsem bavil. Tak máš 60, takových 70 000.